Ano. Ano. Můžeme vydávat round nahoru. Ano. Zdravím všechny, přeju hezký den. Jmenuji se Vojtěch Beseda, jsem šéfkuchař na zámečku v Petrovicích u Karviné a rád bych vám ukázal průběh nebo část aspoň mého pracovního dne. Takže pojďte za mnou. Čau, dobré. Čau. Tak to dobré? No, plácko. Příchod do práce se neobejde bez kontroly naší bylinkové a zeleninové zahrádky. Tady už nám krásně dozrály dýně Hokkaido, takže si jich pár pozbíráme a uděláme dýňové pyré. Tak super, ještě nám jich tam spousty dozrává. Teď zkontrolujeme cukety. Cuket už se nám podařilo sklidit kolem 100 kilo. A je to paráda, že není nad to mít kousek čerstvé zeleniny a ty bylinky taky jsou úplně o něčem jiném, než z toho dovozu. Tady máme macka, to si myslím, že to bude horší, jak nosit pytle s cementem na stavbě. Už se chystají na polévku, do ragučka, na pirečka, to bude krása. Kluci! Přinesem vám sklizeň. Počkej, no, tady máš dýni. Z dýně uděláme pirečko k rybě, jo? Budou ty, víš co, cuketové špagety. Tak, na denní nabídku nám přišla taková krásná kambala. Tak si ji vyfiletujem. Je to platýzovitá ryba a je super, že vlastně z jedné rybky uděláme krásné 4 filety, kde z jedné strany a potom vlastně z druhé strany vyřízneme takhle krásně ty filátka. Takže začneme od toho hřbetu, od páteře a pojedeme krásně směrem dolů. S rybama nám jezdí téměř každý den mistr, který rozváží pouze chlazené čerstvé ryby, takže vlastně máme možnost super podle potřeby si ho zavolat a v podstatě každý všední den si vybrat krásně čerstvou rybku a právě proto máme v nabídce rybu dle denní nabídky a ne žádnou konkrétní. Máme rozpálenou pánvičku, na rybku dáme jenom z každé strany trošku soli a pepře. A dáváme na pánev tou stranou, kterou potom budeme servírovat. Opa. Tak, otočíme si rybku. Krásně. A teď už jenom doladíme trošku másla. Čerstvý tymián, trošku česneku, vykoupeme v másle a máme hotovo. Jednoduše a dokonale. Tak, tady máme to dýňové pyré, bylinková omáčka. Final touch, trošku kvalitního olivového oleje. Tohle byla část mého pracovního dne. Doufám, že se vám to líbilo a budeme moc rádi, když nás pustíte svou návštěvou. Díky moc.